Dobrý den, inspirace pro dnešní den. Mějte se na pozoru před manipulací, podvody a zastrašováním. Možná budete čelit a svědkem pomluv. Vítězství z těchto praktik by vás netěšilo více než pár dní a následná konfrontace by byla o to více neuspokojující. Nezaplétejte se do boje, jen byste přilévali olej do ohně. Časem pochopíte, co vám tato situace měla objasnit. Zůstaňte v klidu, nedělejte žádná unáhlená rozhodnutí a jděte si po svém. Ve vztazích buďte obezřetní, abyste nemuseli prožívat hořkost. Je vám blízká myšlenka opustit partnera dříve, než opustí on vás? Toto je útěk před bolestí a proto ho chcete předběhnout. Afirmace: otevřeně ukazuji svému partnerovi a okolí své úzkosti a obavy. Kolektivní inspiraci připravila Ilona. Mějte se báječně.